Chodci jsou nejzranitelnějšími účastníky dopravy a proto je nezbytné a důležité pro ně vytvářet bezpečnou a pohodlnou infrastrukturu. Toho si je velmi dobře vědomé i hlavní město Praha a proto také v městské části Praha 14 otevřelo novou lávku na Rajské zahradě. Otvíráme novou lávku, která bude propojovat část Hutě se zbytkem Ký tady na Praze 14. Je vlastně o propojku ze stanice nebo respektive zastávky vlaku Rajská zahrada se stanicí metra Rajská zahrada. Železniční zastávka byla v místě dokončena teprve nedávno a na 14 se na ní čekali opravdu hodně dlouho. Ta trať, která zde vede, zde funguje opravdu od roku 1873, to znamená už 150 let, ale teprve v loňském prosinci zde poprvé začaly zastavovat vlaky, což je samozřejmě obrovský přínos pro naše občany, kteří se vlakem dostanou do centra za pouhých 12 minut. V zastávce bude zastavovat celkem 5 spojů a aby se lidé v okolí stanice metra a vlakové zastávky správně orientovali, k tomu jim má na pomoci nový navigační systém Čitelná Praha. To jsou ty nové navigační cedule, které pomáhají lidem, zejména tedy pěším, najít co nejrychlejší cestu městem. Takže tady testujeme například ten nový totem, který tamhle vidíte na tom rožku, který označuje tu železniční stanici. Uvidíme, co na to budou lidi říkat a podle toho, když tak, budeme v tom projektu postupovat dále. Cena lávky se vyšplhala na 82,6 milionů korun a stavila se poměrně dlouho. Ještě déle se ale připravovala. Samotná železniční zastávka byla otevřena už v prosinci loňského roku, ale po lávce se na ní lidé mohli dostat až teď, začátkem dubna. Ondřej Švec, Televize Praha.